Tak a věděli jste, že Salman Rushdie byl copywriter? Ne? A jak se k tomu dostal? On v roce 1969 potkal jednoho svého známého na ulici v Londýně a viděl, že ten známý má sporťáka, má velmi sexy blondětou sekretářku, ve své práci dělá to, že točí reklamy na šampony s nahýma holkama a ještě navíc hodně přibral, takže usoudil, že se asi nemá o dost špatně, tak se ho zeptal, co jako dělá za práci a ten tlusťoch mu odpověděl, že je copywriter. Takže já bych chtěla ráda přivítat Lukáše Hvozdeckýho a doufám, že ten vám vysvětlí, jak se copywriterem stát a začít točit reklamy na šampony s nahýma holkama. Takže... Dobrý den, dobrou chuť, pokud ještě obydváte. Myslím, že nejjednodušší způsob, jak vyhrát výběrové řízení na copywritera, je stát se Salmanem Rushdie. Když jsem přemýšlel vlastně o tom tématu, tak jsem vycházel z čerstvé zkušenosti, kde jsem měl šanci vybírat copywritera budoucího do Slovomatu. A tím pádem je možná na místě to trochu zúžit, takže dávám zaručené tipy, jak vyhrát výběrové řízení do Slovomatu, když o tom budu rozhodovat já. Copywriterů je docela dost na světě i v Česku a o to, jak je větší konkurence, o to víc se musíte snažit nějak zaujmout. Když jsme dali inzerát na Facebook, na Twitter a na náš web, že hledáme copywritera, tak se nám během prvního asi týdne přihlásilo 60 lidí, což mi přišlo naprosto neuvěřitelné. Okamžitě jsem to psal na Twitter, protože mi to přišlo úplně super. V průběhu dalších dvou týdnů přišly další životopisy a nakonec jsme vybírali ze 132 kandidátů. A to je naprosto super číslo. Zajímavé je, že zhruba 10% z těch potenciálních nebo z těch uchazečů byli mý kamarádi, případně kamarádi mých kamarádů, což mimo jiné znamená, že mám 13,2 nových nepřátel, jelikož jsme nikoho z nich nevybrali, když byli dobří. Předtím, než oslovíte nějakou firmu nebo odpovíte na inzerát, tak je dobré si zvolit strategii. Já jsem si vybral tady, nazval jsem to Zelligovo pravidlo. Zellig je postava z filmu Woodyho Allena, který se dokáže vlastně převtělit do kohokoliv, s kým se právě pohybuje. Dokáže být baseballovým hráčem, dokáže být dokonce černochem, dokáže být lékařem nebo tlusťochem. A i když je zrovna Zellig poněkud tragická postava, tak pokud se copywriter, tak to je na místě. Jinak budete jednat například ve chvíli, kdy se hlásíte do reklamní agentury, která požaduje spoustu nápadů během krátké chvíle. Možná jim pošlete své portfolio reklam, které jste vytvořili, nebo vytvoříte novou reklamu sami na sebe. Jinak byste měli přistupovat k tomu, když se hlásíte do internetové agentury, která například dělá SEO. A jinak byste měli přistupovat i k tomu, když se hlásíte do Slevomatu. Určitě je spousta dobrých nápadů, jak to udělat. Nejbrutálnější síto je to první kolo, když posíláte životopis a odpovídáte na ten inzerát. V téhle chvíli vlastně rozhodou naprosté maličkosti. Já jsem si zhruba u 50. přečteného životopisu a 50. přečtené ukázky jsem se rozhodl, že budu vyřazovat třeba kandidáty, kteří napsali dopis s hrubkou nebo mají nějakou chybu v životopise. Je to možná kruté, ale pokud to další 130 lidí zvládne, tak bohužel. Teď bych dal malou odbočku. To je jednak důkaz, že byste copywriter neměli pouštět grafickému programu. A
pokud po vás někdo chce dělat grafiku, když jste copywriter, tak si to asi nechte zaplatit. A nebo někoho požádejte. Tohle je naše HR manažerka Veronika. Já to jen prolítnu, abyste se měli šance vyfotit, aby to neviděla. A vlastně ona, na ní chodí veškeré životopisy, které přijdu do Slowmatu. Je to taková bariéra mezi mnou a mezi potenciálními, mezi uchazeči. Ona vlastně vám napíše, když zapomenete přiložit přílohu, později vás vám například zavolá, ptá se na vaše platové požadavky, ptá se na to, kdy můžete nastoupit, a její práce je velice důležitá. Od té chvíli, kdy Slowmat přestal být něčím jako startupem a stal se normální firmou, která má v současné době asi 100 zaměstnanců, tak je tohle HR oddělení velmi důležité. Pokud přejdete přes test inteligence HR, pokud zvládnete všechno napsat bez chyb, tak je ta nejzajímavější fáze, kdy musíte vystoupit z řady těch 130 životopisů a nějak zaujmout. Já jsem zjistil, když jsem si všechny procházel i všechny ukázky, které kandidáti zasílali, tak že mě vlastně velmi potěšilo, když napsali pěkný průvodní dopis. Když to nebylo jen takové to suché, vážený pane Hvozdecký nebo vážená slečno Veroniko, posílám životopis a tady jsou nějaké ukázky, ale když to dokázal někdo podat originálně, přečtěte si po sobě ten dopis, jestli mi nejsou chyby, to budu opakovat pořád. Založte si normální e-mail, který je jméno, příjmení nebo jenom příjmení, rozkošná laskonka, není úplně to, co bych chtěl jako vidět. Dejte si do životopisu fotku, no. I když je ta fotka třeba hnusná, jo, tak vždycky je dobrý tam vidět nějaký obličej, představ si toho člověka víc a zase se s ním nějak identifikovat. A CVčka s fotkou mi byly bližší. Pošlete relevantní ukázky práce, to znamená, že pokud se hlásíte na copywritera a hlásíte se například do Slowmatu, tak mě vlastně moc nezajímaly nějaké věci, co jste psali třeba pro e-shop, jo? Ukázky, jsou to nějaké popisy produktů a tak dále. Vyloženě jsem čekal na nějaké vtipné texty, třeba vlastní básničky nebo povídky. Těch moc nechodilo. Udělejte něco navíc. Když jsem byl včera na Creative Mornings v Note 5, tak tam pan Tony říkal taky o tom, že je dobré dodávat víc, než je žádáno. A jedna z, respektive vítězka toho výběrového řízení, udělala jednu super věc, a to, že se podívala na Slowmat, podívala se, co píšeme, a napsala nám 6 vtipných, více či méně vtipných úvodů těch textů, těch nabídek, což my se snažíme dělat, a mě to naprosto šokovalo. A na základě toho jsme potom poslali tenhle praktický úkol vytvořit vtipné úvody i dalším asi 40 kandidátům. Nicméně Jitka byla první a byla skoro nejlepší. Buďte trošku vtipní, ať to není suchý. Tady nakonec jsme vybrali 2 slovy Ireny Obermanové. Takže tady bych zakončil první část a ty bych vám chtěl říct, jak opravdu se získává práce a jaký je ten buďte dobří, mějte spoustu kamarádů, ono se to nezdá, ale všechno chce svůj čas a když pracujete na sobě a dokazujete neustále svému okolí, že na to máte, že jste dobrý copywriter, že umíte psát, tak časem zjistíte, že neposíláte životopisy, ale že ta práce chodí za váma, že vás někdo někam pozve, že vám někdo napíše, že bych něco napsat, a to je podle mě ten ideální stav. A když jsem se uvědomil, jak se vlastně vybírali copywriteri do Slowmatu úplně na začátku, tak já jsem se s Tomášem Čuprem sešel v kafe Lour, tam jsme to během asi 5 minut upekli,
Druhá copywriterka Zuzka byla Tomášova kamarádka, které nějak důvěřovala a dali šanci. Třetí byla Katka, to byla kamarádka Zuzky, která přišla předtím. Potom byl Viktor, který byl zase mi doporučen můj přítelkyní Bárou. A takže výběrové řízení se v podstatě nekonalo a bylo to o tom, že to byly lidi, které jsme znali a kterým jsme důvěřovali. Ano, potom jsem vypsal takové úplně minimalistické výběrové řízení na Twitteru, kdy jsem napsal lidem, že bychom třeba někoho jako hledali někdy možná časem. A tyhle ty dvě slečny napsali e-mail, Katka Kaprálová, teďka Suchanková, dokonce chtěla přeložit i životopis, ten jsem nenašel, když jsem se to včera kontroloval, ale rozhodl vlastně tenhle tweet, který napsal, já to přečtu. Chlapi, kteří mi na 4 hodiny odmontovali záchod, mě poprosili o kafe. Pokušení uvařit 2. až 3. nálevy jsem odolala. Hashtag jak matka Tereza. Tímhle Katka prokázala poměrně krásný černý smysl pro humor, který máme ve Slowmatu rádi. Zuzku Fuchsovou mi zase doporučila Míša Gregorová, která tady bude povídat později. A Zuzka napsala mimo jiné na Twitter, být vtipná na zakázku je tak těžké. A to je naprosto vystihující naši práci ve Slowmatu, kde se po nás chce 5 až 10 vtipných textů denně. Tak úplně na závěr vám ukázal ještě jednu ukázku, jak se dá žádat o práci. Čte se to ze spoda nahoru a bych vás uvedl do kontextu, tak tohle nějaký nešťastník se snažil žádat o práci ve vzkazníku diskuzního serveru ukoun.cz, což je poměrně surrealistický web. Myslím, že pan Šlerka ho taky zná. A vlastně ten člověk, který chtěl žádat někoho, kdo se jmenuje Big Willik, o práci, tak si všiml, že má tenhle ten člověk za svou přezdívkou odkaz na nějakou reklamní agenturu, která v tom roce 2004, vidím, že to je, byla poměrně úspěšná a oblíbená, tak mu napsal přes ten vzkazník, ahoj, jen dotaz, ty v XYZ pracuješ? Big Willik neboli Vilém Rubeš ho neposlal někam, ale napsal mu, jo, pracuju, teda teď moc ne. Ona pointa je v tom, že Vilém Rubeš byl ředitelem a majitelem té reklamní agentury. A to neodradilo toho člověka od toho, aby se znovu zeptal. To je úžasné, ale máš pravdu, moc mi zaměstnat, nebo se ani nemám snažit lézt někam? Jako nakonec to jako vyšlo a vzal mě, jo, ale když se na to dívám teďka. Když se na to dívám zpětně po 8 letech, jak jsem se vlastně dostal do reklamy, jak psaní, jak copywritingu, tak je to docela hustý. Takže já děkuju Vilému Rubešovi, mimo jiné teďka dělá pořád hůl na reklamu. A taky děkuju vám, že to vydrželi, přežili. Jsem vyčerpal svou slovní zásobu asi na další 3 měsíce, takže dík. Chcete se něco zeptat? Jste hodní, dík. Jsou příspěvky Slowmatu na Facebooku surrealistické? Jsou. A myslím, že někteří lidi tomu rozumí, někteří lidi tomu nerozumí, ale vždycky tam je nějaká reakce, buď se jim to líbí, nebo se jim to nelíbí, a je tam jakoby polarita, takže to myslím, že je docela dobrý, že ty texty nějak polarizujou. No, a je to záměr, si myslím. Stačí. Ano, vidím dotaz.
proč mi nepřišly ukázky z e-shopu relevantní, když celý Slowmed je e-shop. Slowmed je sice e-shop, ano, časem určitě bude e-shop, ale jde o to, že v těch ukázkách třeba, které přišly, jako popisy různých produktů, nebyl žádný vtip, nebyl tam jakoby nic, co by mě nějak chytlo za srdce, nebo za ucho, nebo takhle, no. Byly dobrý, ale nebyly relevantní, protože když se podíváte na texty, které jsou na Slevomatu, tak je to sice nějaká nabídka, ale vždycky je zabalená do nějaký podoby, která by měla být trošku lákavá. To jako popis produktu není, no. Nevím, jestli máte něco konkrétního. Nevím, o co jde, jak dopadla alkoholová party a smrt Václava Havla. Připomeňte mi to ještě nějak. Jo, už vím, a Tomáš Čupr hodil nějakou fotku na Facebook, že tam se jako lidi bavili v té chvíli. To asi nedopadlo nějak, jak se prostě bavili a dobavili se. A... To nevím, já jsem to neřešil. Ale myslím, že to, že se někdo baví v den, kdy zemře Václav Havel, tak bohužel, no, jako se dá nic dělat. Naplánoval to špatně, jako, a mě to taky mrzí, že prostě to bylo takhle, jako, takhle v tenhle den, no, kdy byla Slowmed party, bohužel. Měl si to nechat ještě na pár let, jako, později. Jestli chcete práci ve Slovomatu, tak si pak chyťte Lukáše za ucho, nebo za nohu, nebo za něco.